Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa po hodně době, to je nějaký ten čtvrtek, co, jsme, co, jsem spíš já nevydal nějaký to video. No a dneska jsme u Tropicraftu, což byla jednu chvilku dost hraná série a u který rozhodně budu pokračovat dál, to je jasný, o tom jsem se už zmiňoval. No každopádně, nenatáčel jsem strašně dlouho, jak se ovládá Minecraft, jak se ovládá tenhle Tropicraft, to už samozřejmě nevím, což není nic překvapivého. Takže zase to trošku budeme poznávat. No a první věc je, že bych chtěl zjistit, jak se zoomuje mapka. Zoomuje se takhle, ale jde o to, C, -čko, V, -čko. Oho, tak to je waypoint, to nechci. Enko, hele, mohl bych se spíš kouknout na nastavení a kontrol. Takže se koukneme, jak se nastavuje mapka. Vailu to nechcem, nechcem grass taky nechcem a jak se jmenuje ta naše voxel mapka Mko. Takže OK, vezmeme to takhle Mko, dobře. No a nastavuje se to takhle menu B Bčko je waypoint, takhle full screen map Xko, to jsem přesně chtěl, to jsem přesně chtěl Takže asi tak No a my, my chceme jít domů, že jo? Hmm. Což je hezký Takže domov máme Domov máme ten point, ten bude asi tamhle, takže tamhle domov, takže jdeme domů. To je první věc, co jdeme udělat a doufám, že se nám povede bez nějakého delšího, delšího váhání. No, takže OK. V minulém dílu, který, žušmara, který byl teda hodně dávno, nebo hmm, hodně dávno, no každopádně není, není to chvilka, už nějaký ten, jak říkám, čtvrtek je, samozřejmě za normálních okolností se říká nějaký ten pátek, no ale budeme trošku originální, budu říkat čtvrtek, dobře. Takže, takže tak, tady jsme, ježišmana, tady jsme objevili asi milion, milion vesnic, no jinak doufám, že to nebude nějak lagovat, protože stále můj systém je v beta verzi, jelikož točím Minecraft vždycky na Macu, tak nový systém, jo, se mi kdo nezná, tak uh, momentálně je v public beta verzi, a může to mít nějaký následek, důsledek na to, že mě třeba budou takhle sem tam poklesávat ty FPSka. No, každopádně, nějaké meč tady mám, nějakou sekru tady mám a my to ještě můžeme vzít tady. E, rozhodně budu brát ten bambus, protože, protože, pokud se nepletu, e, já to vezmu takhle celý, sakra, nelaguj se. E, jelikož tenhle ten, tenhle ten nebo tam ten normální, uh, normální sugar cane, ten nám je dobrý na ty bloky, ale tohle je taky na něco. Tenhle ten je na tak trošku jiný bloky, ale furt je na nějaký bloky, takže to je dobře. No, každopádně to je teda jedna věc, tamhle je další, tenhle ten něco. Hele, a je to tak jak, jakože trošku, no tak něco, když tak snížíme, něco můžeme snížit, vidíte. Video settings, grafik uh, graphics normal, fancy, Vypneme tohle, dejte na napr... Já nevím, no tak když tak řekněte, já bych to zapnul pro příště, ale momentálně, aby to bylo takový, jakože plynulejší. Já vím, že je to takový, takový jo, jako chápu, chápu, chápu že s tím letím to je rozhodně lepší, s tím houpáním, no ale tak momentálně, když prostě se to nějak lehce kouše, nevím úplně přesně proč, ale tak nebudeme ten kom tak vytěžovat zbytečně a zkrátka jistě vypnu něco co tomu rozhodně uleví. No hele, tady máme nějaký ten kokos, Hungry Bar mám ještě a jakou obživu tady pak ještě mám? Ale tohle tady, hele, já fakt vůbec nevím, tady mám ryby, no tak ty jsou pečený, to je úplně easy, to je v pohodě, tam máme toho vlastně ve své podstatě přátelského creepera, takže to je dobrý, tady je taky, a my jsme tuhle tu část ještě neproskoumávali, což je docela zajímavý, soku jsme vůbec vlastně ale jo, ale jo, vlastně jednou jo, v prvním dílu možná, jestli se nepletu, tak jsme tak trošičku proskoumávali, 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 ale nic moc velkého to nebylo, ježišimara, omlouvám se, omlouvám se za ty lagy, ale momentálně to nějak řešit nebudu, oni to jsou taky malý trhy, no, hold prostě... Mac není úplně herní stroj, ale zároveň tady mám takový vylepšení, jako jsou tyhle ty stíny a světla, že to nějaký ten důsledek a vliv na to, na to mít může. Takže zkusíme to vyskočit takhle, no. Bylo to, bylo to skoro ono, no, takže rohový skoky mě nikdy, rohový skoky mě nikdy nešly, tak ku, kudy tady sakra vylezem, ale, ale no tak, ale tak, tak možná na to úplně prdím, prostě obejdeme tady tu sobku a nebudu se tady někde trápit s tím skákáním. Ale tady jsme našli možná cestu, která by možná mohla víc do cíle a vypadá docela nadějně. Říkám, nikdy se nebyl nějaký velký parkourista, teda v Minecraftu a samozřejmě ani v normálu, takže, takže asi, asi tak, žiši, kriste. Proč mě to tady dělají, tady všude nějaký skoky. No, tak tady to asi taky nepůjde. <laughs> tak to projdem prostě, když to nejde zprava, tak to půjde zleva. Tak to vezmeme tak. Takhle, takhle. No, a my se tady nějak nakonec dostaneme. Tak, anebo taky ne. Víte, <laughs> je jedno. Tamhle máme normální, normální, hele, část džungle, nebo co to tady je. A já se tady tak motám. A ten vrchol, ježiš, kde je ten vrchol? To je strašný. To, aby jsme dosáhli vrcholu, tak bychom museli jít až Bůh ví, kam. A s tím já se babrat zase tak nebudu. Takže, takže tak. <laughs> a dobré, dobré. No, mohli bychom navštívit tady tu část džungle, jestli tam někde je, vyskáčeme, ale máme nějakou hlínu, nemáme. Nemáme, nemáme. To jsem si zase vybral cestu. Dochází nám Hungry Bar a za náma jde tenhle ten creeper, jenomže ty nám uděláš velký kulový. Akorát tady bude milion kytek, který, jako vezmeme si je, proč ne? A já, aby to bylo úplně plynulejší, to vezmu třeba, nevím, na short a ono to performance, pak tady máme ještě smooth FPS, ono to jsou taky vylepšení, tak trošku někdy možná k prdu, protože je to jakoby, no, jak bych to řekl, tohle vyprem třeba uh, custom color smart, no, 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 nevím, nevím, já si s tím trošku pohraju, protože Přijde mi to, že to není úplně plynulý, jak to bývalo a asi za tom bude mít největší, no, mít největší vliv ten systém, že teďka je v té beta verzi a prostě zkrátka a jistě ten výkon, jaký by asi zhruba měl mít, tak tomu rozhodně zatím neodpovídá. Ale tamhle máme, tamhle máme buď to tu naší domovskou. Ne, ne, dočasný domov, ten je vpravo. A tak tady je další, další ta, další vesnice, ty jo. To je fakt, jakože docela až šmazec, prostě, kolik toho tady je. No, ale okej okay. Tak, to jsem rád, že jich je tady aspoň tolik, prostě, prostě dobré, možná o ní víme z nějakých minulých dílů, jenomže já si to naprosto už nepamatuju, protože říkám, točil jsem to strašně, strašně dávno, ten poslední díl z Tropicraftu, myslím si, že uh, až jakoby opravdu fakt hrozně dávno, protože poslední díly dva Tropicraftu, myslím, že vyšly tak jakože předtočeně, takže, takže opravdu vůbec nic si nepamatuju. Ale to nevadí, zase, zase se do, do to nějak dostanu a doufám, že to půjde. No, každopádně. Co pak tady máme? Pravým kliknutím už víme, že to nejde, ono to nejde, pokud se nepletu ani jakoby rukou. Ne, takže musíme to prostě zkrátka jistě rozbít. A něco nám občas takhle padne, takže proč ne? Nějaký citrus by se hodil a nevím, jestli to jde třeba pak zasadit, je to možný, je to možný. Fakt nejsem si vůbec jistý, ale tak víte co, vyzkoušíme, proskoušíme, když to nepůjde, tak se z toho nezblázníme. Každopádně OK. A uh, hlavně teď jsem zjistil jednu věc. Není, nesází se to rozhodně těma dle citronama jako takovýma, ale normálně padají sazeníčky. Takže OK, kdo by to byl řekl? No, dobro. Tak, nějaký ty čtyři citrony. Ty nám tady... To byla zase ta debilní opice, že jo? Prostě normálně. Já tady, tady s těch opicem úplně na nervy. A kde? Pice, opice, opice. Tady někde musela být určitě. Jasnačka. Někde jsem ji tady fakt slyšel. Ale tak okej, okay, tak aspoň si uděláme větší rozhled. Tak, uvidíme co tady bude a nebude. Každopádně tamhle jsou pěkný stromy. Přemýšlel jsem o tom, jestli já už jsem si myslel o tom, zmiňoval víckrát, jestli prostě ne jako zabydlet v té vesnici, ale ale není to špatný samozřejmě z toho smyslu, že že, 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 budeme mít přísun těch ryb, jo, to je určitě dobrý, ale podle mě pak, když opustíme tu vesnici, tak vlastně ty ryby tam, oni to tam dávat nebudou, oni to tam dávají podle mě, jenom když jsme v jejich přítomnosti, což jste mi možná už taky říkali, ale nejsem si tím vůbec teď jistý. Takže, takže tak, no, takže je, je to docela na, na uváženou, ale zase prostě vente si to, že jo, bydlet prostě v těch korunách stromů, to je úplně úplně úžasný. Mně se to hrozně líbí. A uvidím, hele, sugar ty se nám hodí, ty se nám hodí. Takže berem. Ježiši. Co to slyším? Oho. Nějaký zvuk. Od čeho to jde? Nevím. Jestli to má naznačovat nějaký vítr, či co? Ty brdějo. A nebo mě napadla jedna věc. No, už to neslyším, ale, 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 že jednou za čas by tady měla bouchnout pak ta sobka, takže to by taky nebylo hezký zrovna, no ale tak bydlení máme, aspoň doufám, dostatečně daleko vodní, ale prý to lítá hrozně daleko, no a teď jak já si myslím, že když kouknete na minimapku, nebo teda na minimapku na Waypoint, tak je to 340 metrů momentálně a to si myslím, že naprosto rozhodně nedolítne nějaký prostě bordel z té sobky. No snad jo, snad jo. <laughs> Nejsem si až taký jistý, takže, takže nebudu tady nějak <laughs> říkat něco, co není pravda, ale a jak věříme tomu. No hele, zapadá slunce, což je ve výsledku taková nemilá věc, ale ale, ale, ale ok, no. Domov je už docela kousek, to bychom mohli snad i relativně dojít. A to pěkně mě to štve, by ty FPS docela klesají. Věřím tomu, že kdybych teďka normálně kliknul prostě na, aby nám to ukázalo prostě ten performance, normální ta tabulka, kolik máme FPS, takže tam bude klidně 100 FPS, ale prostě hrozně to padá. Takže nějaká ta stabilita, budu si s tím muset trošičku vyhrát a uvidíme. Tak, doma už budeme co dup. dub. co no. Co by asi až tak ne, ale ale tak jako 200 metrů, to už, to už dáme. Hlavně, že budeme doma. A já tam mířím hlavně taky z toho jednoho důvodu a to, že se potřebujeme vyspat. Jelikož už máme postel, ty doufám, že máme postel, já mám máme určitě postel, určitě ji máme, já tomu věřím. Protože v nějakým minulým díle jsem si zašel do normálního světa a tam jsem si ji udělal samozřejmě z vlny, to je úplně jasný. Tamhle už je domov, no, tak to je paráda, paráda. Dobré, tak vezmeme to tady. Tak to bude kratší, že jo, tady přes, přes ostrůvek, než plavat tam na tu dálku. Takže tohle bude asi rozhodně výhodnější cesta. A jo, vidíte to, není to, jo, já nevím, já už mám možná nějaký špatný oči, ale rozhodně plynulý to úplně chvílema není. Takže s tím si určitě pohraju. No, nicméně, dneska, jak říkám, je to takový pohodovej, návratový díl. Není to nic hektického. Prostě zase takový ten back, back do normálního točení a řekl bych i pravidelného, protože e, opravdu o prázdninách, ačkoliv to zní prostě tak, jo, je, je, zní to blbě prostě, když říkám, že o prázdninách jsem neměl čas, ale je to tak no, prostě měl jsem rozhodně méně času, než za normálního stavu, když takhle chodím do školy, což je tak trošku paradox, ale když děláte sport jako já, tak hold prostě, hold prostě to tak je. A uh, OK, OK, takže, takže rybičky, tady zase máme hafec, takže já, já nevím, no, jestli to tady bylo nazbíraný, nebo to, ale máme jich tady fakt hafec. Naprostý mazec, což co se mi docela líbí, ale, ale nevím, jak to funguje, no, tak možná prostě ve vesnici, kde strávíme nějaký čas, tak pak klidně můžeme odejít, ale třeba do určitého, do určitý dálky těch čanků, ale to fakt nevím. Uvidíme, no, uvidíme. Uh, omluvá se za to, že teď si třeba úplně nepamatuju, jak si tak si uh, vaše třeba komentáře, co jste mě, hele, tady se zrovna teda vyspíme, uh, vaše komentáře, co se týče uh, nějakých rad a něčeho takového. Počkáte. Jo, no jo. A já jsem na to úplně zapomněl. Nebo nezapomněl. No, ono se tady vlastně nedá vyspat. To jsem nepořešil to se nepořešil. No, tak dobrý, já to zatím nebudu řešit, ale teda abych dopověděl tu větu. Možná jsem zapomněl nějaký ty vaše rady a tak dále, jelikož je to opravdu hrozně dlouho a já jsem ani neměl pak čas si to nějakým způsobem pročítat. Ale tady můžeme dát třeba písek, ať se nám tady přesype v tom. Ale, ale, ale tak mě napište zase nějaký ty rady atd. a tak dále a po případě, jak byste to vyřešili teda s tím bydlením, protože mě to rozhodně zajímá a Chtěl bych vědět váš názor. Hele, tady to jsem nechtěl. Dosázíme si sem ty, co jsme uh, tak nějak natr, na, nasekali. <laughs> nasekali to zní asi nejlíp. Takže, kolik no? Uh, dáme to tak, aby nám jich zbylo v ruce 16. Tak, ještě sem, 17, 16. Tak, to by vypadalo tak, že bychom měli mít 4 bloky, pokud se nepletu, že jo? Uh, takhle. Uh já a už, a už, ani nevím, jak to funguje. Takhle, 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 takhle. Tak, dobrý. Máme čtyři bloky tohohle hezkýho dřeva, který rozhodně chci. Takže to je pozitivní. No a teďka to dosázíme teda, ne, dosázíme, že jo, ale, ale dobře. Uděláme to takhle. A tady, tady už začínají schody, takže dobro došli. Hele, tady to taky můžeme takhle opravit. Uděláme si tady takový svoje vlastní úpravy a opravy tady jsou schůdky. Tohle jsem chtěl rukou to asi nerozbiju, tak to uděláme jednoduše. Hopla, hejsa. A ne, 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 ne. Ach jo, to je hrozně, jo. Prostě takový fakt napad dřevo, hrozný. Hrozný dřevo. Jenom do něj trošku bouchnete a je po něm. Prostě nemá regulární papír. Tak, dojíme se. No, masa nebo ryb máme, jo. Hodně ještě dlouho to budeme mít. Takže pohoda. No a, úkrouky, takže tohle jsme, tohle jsme poře pořešili Tady nic nezbylo, dobré a, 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 co tak nějak vymýšlet, no, ono bude konec dílu, dneska to vidím na těch 20 minutek Vypadlo z toho vlastně něco, já jsem ani nedal. pozor, jestli Tohle možná zase nějaká Něco takového. Tohle asi nepotřebujeme, co, nevím jestli někde nebude třeba Skeleton, nebo Uh, taková ta jeho mírnější verze Skeletona. Uh, doufám, že nemám Peaceful. Easy. Mám tam Easy, uh, což mě připomíná, že bych si tam měl dát asi normál. Na co hrát tenhle ten mod na Easy, když tady, jo. Fakt nic těžkého tady, nebo obtížný mobové tady nejsou. Nějaký dungeony, jestli možná. I to je možný. A nejsem si tím tak úplně jistý. No a OK, OK. Tak koukám na hodinky, bude to skoro 20 minut takového povídání, no snad to nebylo až tak nudný, doufám, že ne. E, bombu třeba hodím sem, zničil jsem si tady zbytečně torč, ale já to jsem někam plácím, že proč ne. A to je asi všechno, vezmeme si tady hlínu, ta se nám rozhodně hodit bude, stejně tady kam jsem to hodil, tak ten terén tady tomu nějak budu uspůsobovat, jelikož stavby tady dělat určitě budu. Tak vezmeme si tyhle ty sugarcany, tady zatím nic nevyrostlo, škoda. No a to je asi všechno, protože prostě říkám, byl to takový dneska návrat do toho točení, jelikož dlouhou dobu už jsem jakoby čas na to měl, ale problém byl, že jsem byl za, za tu dobu, jak jsem netočil, tak jsem byl hrozně línej zase začít. Je to takový opravdu takový, člověk by hrozně rád natáčel, ale přitom je prostě líný. A to není jenom můj problém, setkal jsem se s více lesplérama. Takže to asi k tomu. No a ok, Takže sedmý díl, takový relaxační. Jde, <laughs> o to ještě jako pojmenu, to nevím, no, uvidíme. To samozřejmě už vy víte, pokud koukáte až takhle do konce. No a nebudeme to nějak natahovat. Těch 19-20 minutech dneska stačí povídání. Žádná akce, rozhodně žádná akce nebyla, spíš natrel jsem tady pár věcí a vrátil se domů, což bylo pro mě podstatný. No a OK, příště zase se vrhneme do něčeho už smysluplného a snad se nám to povede. Já s vámi loučím, doufám, že jste si i přesto, že to nebyl nějaký akční díl, že jste se užili a že se vám po případě líbil. Takže jo, já vám děkuju a uvidíme se někdy příště. Aloha!